Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je BFF Talk ze Sáry. Určitě ji všichni znáte, jmenuje se teda na YouTube Taglens. Každopádně chtěla bych ještě pro začátek říct, že tu roušku mám kvůli tomu, že nesmím na YouTube ukazovat svůj obličej, takže se prosím nedivte, takže asi tak. Ty otázky do toho videa jste nám psali na Instagram na ankety, takže vám teda tady budeme číst a odpovídat. První otázka je, jak dlouho se znáte? Takže my jsme se poznali jakoby na táboře, ale jakože začali jsme se bavit teprve tak nějak před třeba rokama nějak nebo dvouma. Takže se známe tak 3 roky, ale bavíme se tak 2 roky, nebo jakože druhý rok se bavíme teďko. A další otázka je, jestli spolu chodíme teda do třídy. No, do třídy spolu teda nechodíme, jelikož jsme se poznali na táboře, takže tak. Otázku, od kolika let máme iPhone? Já mám teda iPhone od 13 let, takže ho mám asi tak rok a půl. Já ho mám teda od 12 a mám ho nějak tak rok a 2 měsíce. Hi guys! Jako další otázku tu máme, jak dlouho jste BFF? My jsme nejlepší kamarádky asi tak rok, dejme tomu. Jo, nějak tak rok od minulého roku. Další otázku a to je, jestli někdy uděláme teda girl talk. Já rozhodně nebudu, protože je mi přece jenom 14, nemám nějaký jakoby zkušenosti, dejme tomu, a bylo by to pro mě takový divný, nebo chápeme se, prostě asi ne. No a já ho teda taky točit nebudu. Takže další otázka je, kolikrát jsme teda objednávali naší Inu. Já jsem teda objednávala jednou, ale mám určitě v plánu objednávat i víckrát, takže se těšte na Shein, holy. Já jsem teda objednávala z Shein asi tak 4krát nebo 5krát nějak tak. Další otázka je teda, jestli Mekáč nebo KFC, tak ne, KFC, KFC. No, já mám teda asi radši KFC, ale je to fakt jako, nevím, netuším. Asi KFC teda. Já teda asi taky KFC, no. Další otázka je, jestli máme rádi sushi. No, takže já ho teda nejím, takže ne. A já ho úplně miluju. Další otázka je, jestli máme nějaký matching oblečení, prostě bestý oblečení. Takže jo, máme takový jedno společný triko, teda, který je z Beršky a máme ho tady i na táboře a možná pak ještě nějaký věci. Jo, pak máme ještě nějaký random věci, no. Další otázka je, jestli máme spolu teda v plánu točit nějaký ještě videa. No, určitě ano, ale tím, že nebydlíme úplně že blízko u sebe, tak to bude takový jakože blbý, no, ale určitě na příštím táboře a dáme nějaký strazíky, takže určitě další videa společně budou. To by bylo teda k dnešnímu videu všecko. Doufám, že se vám líbilo a ahoj! Ahoj!